Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tady je Michal, vítám vás u této nové série a jak jste ještě poznali, tak ta série bude ze hry GTA San Andreas, ale nebude to klasický odplay, že bych tam plnil ty mise, co tam jsou, a bude to spíš takový dělání blbostí v té hře, no a bude o to, že prostě budu různě si třeba brát auta, občas si ostřílim a myslím si, že to s tím mým komentováním bude docela sranda. Psal jsem o tom i na Facebook, je to už nějaký asi 14 dní nebo 3 týdny, co jsem o tom psal. Dával jsem tam i anketu a ta anketa dopadla tak, že prostě 5 lidí bylo pro, nikdo nebyl proti, jak jsem se tam rozhodl, že to natočím, ale bohužel jsem tam neměl čas teďka, takže jsem se k tomu dostal až teďka. Čili tuhle tu sérii jsem, já se zase můžu pustit stopky, tuhle tu sérii jsem založil dneska, čili to znamená ve čtvrtek, 24. března, teďka je čtvrt na 8 ráno, tak jo. Čili já se tam musím spustit, takže start. Tady něco mám. Jo, dokonce mám. Jo, to ani nevím, co to je. To je do. Tak já můžu to jít asi spustit. Tak jo, takže výborně. Tak pojď. Tak. A to koho vůbec nebudu brát, ať se vezmu nějak něco jiného, počkejte. Půjď možná tohle třeba. Dobrý, vnitř. Aha, je. To by mohlo být problém, co? To by mohl být problém. Už nebude. Je furt přijde, to je hrozně nahlas, tyjo. Dobře, tady to mám na minimum. Co to dá prostě? Tak jo, a nezačnu hrát, si dáme pár malinko cheatů, takže čekejte, takže to je Baku Fix, to je, že budu mít neomezeně zdraví, potom V A N R A T Kivo doj T, to je, že budu mít neomezeně munice, potom A E Z A K M I, to je, že nikdy po mně nepou policajti, potom A E D U V N V. To je, že nikdy nebudu mít hlad a potom tady mám ještě jeden a ten teďka nechci použít, takže už jsem tady spawnu tank. A ten třeba potom. Tak, jestli tady nahoru zajdeme pro brnění. Že vím, kde tady je. Tady tam pro něj zajedem. Ne, to určitě tady mám na papíře, ten papír bych rád měl po celou dobu, takže když se mi budou hodit, já si to nepamatuju, jediné co si pamatuju je to a je zakmí na ty hvězdy, ale ty ostatní se nemůžu spůsob zapamatovat, že tak jo, brnko máme a šup do auta. Bautička, co? A tady to si chci skočit, tady se teda udělá hustý skok. A tady jsem tady někdo nesměl plíst, jo? Tak pojď. Teď se teda hustě skočit. Tady z toho kopce. Samozřejmě čím rychlejší auto, tím lepší. Dobře jsem je přeletěl, co? Říkám, že už to teda taky vypadá ten taxík.
Zavři se. Se ty dveře zavřou, mě vadí, jak jsou otevří. Konečně. Tak a teďka ukážu několik míst, kde se dá hustě skočit. Až tady udělá hustý skoky, víš, pozor. A za kterých vyděláte za každý skok 5 kg. To se hodí. Takže tady teďka musíte sjet tady na tom. Tady takhle sjedete z té dálnice. Já bych se rád, bych se tam ještě s tím taxíkem dostat, jo. Tímhle stylem se k tomu skoku ani s nimi nedostanu. Vědří začne hořet. Jakkoliv bych to neříkal, ty vole. Na hlavní silnici jedu a oni tam prostě jak vlítne. Mám zelenou, jedu. Hej, jaká auto teďka opatrný. Tak, teď se modlím, že mi sem nikdo nevěde. A tady se dá skočit poprvý. To je první 5 kg. Vidíte? 5 kg. Teď doporučuji třeba tady na ten kopec. Tady zastavit. Otočit. A skočíte to z druhé strany a máte další 5 kg. Bohužel to funguje jenom na jeden raz. Vždycky takový skoky. Takže když bychom to už chtěl třeba skočit po druhý, tak to nepůjde. A tady dostanete další 5 kg. To. Teď se vrátíme zpátky na dálnici. No to je jako, jak bych tady říkal. Pryč. Udělal to a tohle se mi líbí. No možná jsem si mohl ještě vzít tady to zelený, ale to už je jedno. Dobrý. Co, vrátíme teda zpátky na tu dálnici. Tohle to se mi líbí, že je hrozně rychlý. Ale hrozně taky jde do smyku. Všimáte si, ty láhu skoro neudrží. Co je chlapa, byla nehoda. To jsem nechtěl. Víte prostě, jak jde do smyku, ty osmysl. Skoro nedá jít do takových zatáček. Každou chvíli to jde do protisměru. Tak, tady jdeme zpátky na dálnici, tam je taky skok. On co vlastně dva ještě mě čekají. O kterých vím si jistotu, o kterých si vždycky skáču, když to jezdím. Tak, že jdem. Vidíte, jak je to rychlý? Celkem dost, co? Co hodí? Co je platí? Tady ten skok je, že se tady musíte najít do prostředka, tam jak je ta hlína, musíte se trefit mezi ty svodidla tady a to je ono. Trubil. A já o to. Co to bylo? O to bylo, proč to bouchlo? Můžete mi někdo říct, proč to bouchlo? Jedno se potom podívám na video, protože to řekne teďka, proč to bouchlo to auto. Co vole? No jest tak, ty cheaty furt podle mě platí, takže... Je takhle teďka fakt nejde, proč to auto bouchlo, jako. Jsem to jako fakt nepochopil, proč to bouchlo. Nikdy mě to jako nebouchlo, jsem tady to skočil. Několikrát jsem se fakt převrátil a nikdy mě to nebouchlo. A když tak to začalo hořet a měl jsem prostě čas ještě se z toho dostat, než dopadnu. A ono to bouchne. No tak nevím, třeba tohle. Co? Bylo to hustý. To je hodně rychlý tohleto. Hej, tady ten mě tady vadí.
Ale hollywoodský chodník slávy. Či jak se to jmenuje? Ale to je taky hrozně rozsmyku, tyjo. No, skoro vůbec to nemá šanci brzdit. Skoro vůbec to nebrzdí. No, hlavně, že to je rozsmyku. Já chci teďka zpátky na tu dálnici, ty pojďme. Ještě vám ukázat ten poslední skok. Tak to už radši skákat nebudu teďka. Nechci znova umřít. Tak, jsme tady na začátku. Prdele. Už tohleto. O, už jsem se mu přelítl, co? Na tohle bouchne. Víte, už to hoří? Pum. Hromadná nehoda. No to motorkář je docela dobrý. Dobrý. Tohle bychom měli. Když máte mě to ještě. Co asi? Co to? A ty zbrdel? No však jo, jde mě do ohně, abych ještě začal hořet. Tyhle. Jsou hasiči tohleto. A já chci tohle auto, protože to se mi předtím líbilo. Když to přechází do smyku, no to je mi jedno. Tak jo, že to jedeme. A já vám ukážu ten poslední skok, kde je. A tady to zase tak? No už jsem chtěl říct, že toho zase smyku nejde, ty. Tak pojď. Pojedem. Máme natočeno 11 minut. Nevím, jak tady ten díl bude dlouhej. Většinou to hraju tak dlouho, že mě to přestane bavit. Což občas jsou třeba i 2 hodiny, ale to zase nechci teďka, ty videa. Mě 2 hodinový, to mě zase přišlo moc dlouhý. Někdy. No, ne. By byl aspoň ten první díl, nebyl tak dlouhý. Takže tady to už ta skáka nebude, že tam jsem posledně přišel o auto. Takže tady to teďka vyjedeme nahoru pěkně. Sakra. Musím chtěl, že bych tam pěkně našpacíroval. Tady, za chvilku budeme u toho dalšího skoku. A tohleto auto by se k němu možná i mohlo dostat. Já furt přeneším nad tím, protože tam to předtím bouchlo. Když to k tomu nemělo žádný důvod. Ne? Nehoda. Ne, úmysl. To je to jasný lidi, tak jsem nad tím ztratil kontrolu trošku. A je to i na video. Hej, kámo, co ty? Tady. Ty já se ani netrefím. Konečně. Jo. Takže rovnou tady zůstanu už tady v protisměru, protože ten skok je tady na té straně. A doporučuji si vždycky tady vidět na ten chodník. Aby vám nehrozilo nějaký auta. Tady co tady pojedou. A tady je ten skok. A další 5 kilometrů. Je jedno, jak dopadnete. A tak v případě doporučuju ven. A z jednoho prostého důvodu. Sledujte. Je, další. Kam běží? Zbytečně si zabil mohl. Mohl to ještě přečít. Tak.
A jako další bych si rád vzal tohle. Tak pojď. Kaku, kde máš B možnost, tak to stočíme. Ne, takhle, takhle. Tak už vlastně můžu zůstat. Původně to chtělo točit na druhou stranu, ale nakonec pojedu tady tím směrem. Pojedu tady, tam je tuším ten most, přes který jsme předtím skákali. No to není tady. Tady, tudy. Čisto. Ano, já vím, přišel jsem si auto, ale... Píšu si na druhou stranu. Když byste tam šli bez toho čídu na ty policajty, tak by vám to dalo hnedka 4 hvězdičky. Jakmile byste stoupili na povrch tady za tu řeku, takže... Oh, jak hluboko se to potopí. Oh, dost hluboko. Ukázá, jaký dobrý auto to bylo. Bohužel. Bohužel, ale jako přemýšlím kudy nahoru. Tady asi něco, tam to vypadá, že něco. Už se potápí? Jo, už se potápí. Vratci, či co to je? Buknou se do mostu? Nebuknou se do mostu, hele šul. Tady ti opět nebo co? Asi jo. No nic, mým cílem je teďka dáme to. Takže já jsem zkusil něco nejrychleji dostat. Já jsem mohl do té vody spadnout tady systém, aby jsem to neměl tak daleko. A to už jedno. Ukaž auto. Kde? Ale... Skoro radně už. To je jedno. Patnáct minut. Takže uvidíme, jak dlouho tady ten díl bude teda první. Zase se tu dostanu nahoru, no. Tak, pojď. Kdy dostanu? Kudy fix. Jste? No, počkejte, tady možná ani plot, takže možná tady. No, dobré. Možná jsem se možná nedostal kvůli tomu plotu. Už jsem se lek. Tak, co? Teďka hledám jednu určitou osobu. A nemůžu nikdy najít tady v tom davu. Tady není. Tady je třeba. Ne, no dobré. Protože chci tohleto. Říkal jsem, že občas budu střílet. Má brle. Oj, to nedal na jednu. Tyhle. To si děláš. A já vlastně nemám brnění, co? Ach. Give me this garbage. Ne. Chci na motorku, chci sem. Motorka je mi úplně ukradená. No nic, tak si ještě cheatneme brnění, takže to je jak... E, F, O, I, A, M. Tak. Problém je, že mám to další 250 litrů. No problém. Aha, tady je slepá ulice, takže tady ne. Takže na druhou stranu. Abych těch nábojů měl víc. Jsem chlape. Tyhle. Já opomněl, že mám brokovnici. Což nějaký mohl podat se, jak se čítuje brokovnice. Když to je větší sranda. Než s tím letím. Že si netrup. Právě budeš to robit?
Tak, dobře. Možná bych si tě nějakého žíby snad věc roubil. Tvůj problém? To je peněz. To je peněz. Nejsou. Shit. Zajímavé, kolik by tam bylo. Možná 2 litry určitě. A nic, možná bych se mohl začít koukat na minimapu. Ty brokovnici, jsem se možná mohl pojádat začít té brokovnici. Nebo kde ji získat. Když brokovnice se co? Vadí. Je to vlastně jednodušší všechno. Jsem si ji zkoušel, takže vím, o co je gol. Kámo? Kdo je ten druhej? A to je jedno. Tak ten mu dobře odjel, ty vodě. O, tady je taky docela raz. A kde mám auto? Tam. Až? What the fuck, proč je to až tady? A nic? A poznám, že tady mám auto, protože to kouří je mě. Ne. Sakra, já jsem to chtěl tak pěkně dát. Sorry, nehoda. No ale musíš hnedka kvůli tomu ječet, jo. Jež někam. Co ty brokovnici? No nic dělají, kapře, že si nemám udělat střich, ale se pár let, jak získá brokovnici. Kdybych musí trošku čítnout. Přemýšlím, jo. Hej, co děláš? Taky blbej? Blb, no, ženská, to se nedělí. No nic větší, já to asi tak udělám, protože mi tady nebaví jezdit s pistolkou. Nic tak, že já udělám malý kejkat, podívám se, jak se získá brokovnice a hned jsem zpátky. Tak já jsem zpátky, označil jsem si tady na mapě, je to tady. Já jsem tady, čili na první křižovatce doleva a pořád rovně potom, takže... OK. Tam by podle mapy měla být brokovnice, takže uvidíme. Že doleva, to je třeba tudy. Já vím, že to není přímo křižovatka, ale to je jedno. Já chci brokovnici. Fuj, když mi jde. Počkej, až budu mi brokálu. A ještě se, jestli se ještě setkáme a končíš. Tak už bys byl mrtvý, kdybych měl tu brokovnici. To bylo. Proč tam prostě normálně z asfaltu nějaká havěť? Shit. Ty já tam jsem s tím dívám, to ani jede. Ty já tam s tím nejde. Furt se někdo plete. Tak já teď rovně. O, to jsou dobrý baráky, ale. Jsou ani dobrý baráky. Pěkný, pěkný. Dobře, musím jdu věnovat tomu. Kuj, divný auto tohle, to. Ono vůbec nebrzdí. Jestli to šel, abysme to potom ještě vzal skrz. A pojď to, to skrz tak koukej. A on to ještě dá, že vezmeme tamhle tu silnici až. Chce tam odzadu. Chce pop. Když on nás podvádí. A tamhle to už je. Čekaj, jsem vyhodil, že by tady ten kopec někde zmizel, třeba tu.
Škoda to dobře slazo ten stromek, co? Dobré, musím se tomu vyhýbat, protože mi to hrozně zpomaluje. Jsem to tak přesně povedl, jako jsem chtěl. Dobrý, překočil se, uf. Ale vidíte, nahoře to byka, velký oko. Já to myslím dělal jeden dobrý týpek z toho, z... Aha. Oba 69, tak už jsem nevěděl. No tak ještě je ten cheat mám. To ale zakvěl, protože jak už by jsem byl high. Tuto chvíli. Tak, ale někde by měla být ta brokáda, soukaš. Aha. Tak tohle plánovaný úplně nebylo. Ale říkám, na to dělal nějaký týpek. To z Ameriky tam, na to dělal nějaký video, takže... To nevím, by tady měla být, není tady zatím. A já se to nedostanu. A co mi tady takhle začne? A já to ani nikde nevidím. No já to zkusím ještě obět. Když tak pám to druhý místo, to je zase někdo úplně přes celou mapu. Ok, to zkusím obět, tak pozor. Okej, hoří, hoří. Tak jo. No tak kámo, když tak, vlastně jsem to nedopověděl furt, že jo, když tak na toho týpka dám odkaz. Na video. No to na jeho celý kanál. No tam dám odkaz do popisku tohohle videa, takže se určitě podívejte. Tak možná jako super i tady to. Jiném klidně nemusí klidně, možná je to na té mapě nebylo to znamenaný přesně. No, vrtulník. Že bychom si udělali třeba tady na přepravu do těch míst. Nic. A když tak potom bere vrtulník, to je jedno. Tady by to někde mělo být. Vidíte tady někde brokovnici? Tady není. Tež není, že přeneším si vrtulník nebo auto. Možná spíš to auto. Tady ta brokovnice prostě co? Není. Jsem si tady nějak čítnul, já jsem se nepojádal ještě na čítku. Není co, okej, okay, bereme. A jedem. Tady prostě není. Nějaká přeneším kudy ven. Ze samé oblasti 69. Počkej, já jsem se vlastně dostal přes port, co? No, to bude ještě problém. Tak co? A jeho hned se střelí, ale když tady už to letím a nemám čít, no tak už po mně jedou. A jeho nechají odletět, na to se mi snad stá. Aha, ty musel se já potom projet, jenže... Nic, tak asi budeme fakt helikoptéru. Třeba by tady to odstřelit. A je další. To je teď nic spawnulo. Kde mám tady to nádrž? To je dole, výborně. Proto mám radši dobrou konici, otočí se sám. Ok, bereme helikoptéru, pojď sem. Teda jestli se do ní dá vůbec výst. A jste výst, dobré. Startujeme. Ok,
Nic, já se jak ještě plánu na tu mapu, kdyby to ostatní místa, ale za chvilku jsem tady. Tak já jsem tam zpátky, mám novou lokaci, takže tam letíme. Co to? Co děláte srandu, ne? Dolů, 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 dolů. Mayday, mayday, mayday. Mayday, mayday, mayday. Teď mám ten cheat, tak proč po mě střílej? Dolů, dolů. Shit. Výšku mám ještě moc vysokou, bych nepřežil. Po mě střílej do piče, co mi to někdo říct? A to už je po druhý dneska, jindy neumřu ani jednou, ale zkouším po druhý. Chce mi někdo říct, proč po mě kud nestříleli? No nic, tak se podíváme, kde to máme teďka. Ty vole, to si děláte za mě prdel, ne? To si děláte se. No víte, že jo, to jsem to mohl přelítnout, jo, my se teďka musíme celý tady to pře, takže musím se dostat tady na tu a potom už je obrovně OK. Musím se já dostat tady na tu válku. To je docela sranda. No i když nemusím ale dovedet se taková sranda. Ale teďka už je obrovně. A můžete mi někdo kudník fit říct. Jak to, že po mně stříleli? Jak vůbec po mně mohli střílet? Hej, to nechápu. Ale nevystřelil, hnedka vystřelil až po chvilce, tyjo. Nevím, jestli jsem překročil nějaký výškový limit, že tam nemají povoleno lítat tak vysoko, víš, já jsem byl úplně nízko, ale nevím. Fakt nevím, jako. Co by to mohlo být, proč po mě vystřelili? Dvakrát. Já sorry, to jsem nechtěl, ale jsi vůbec, není vlastně sledovat. My myslovic nemáme, že ani ty pistolky. Jo. A je, to se mělo všechno získávalo znovu. No nic, tak jedem. Myslím, že se tam nějak dostat. Je to poslední lokace, jestli tam byla ani tam, tak a žádný číta to není, tak ne, a vždycky jsem jí měl, ale teď prostě se mi to nějak nedaří. Starý, naše starý známý místo, tady je ten most. Přijde tady, tady na dálnici, pojď. Počkat, to je tady to, tady jsem se už poučil. Tady ta čistka kacnula nebudu. A já musím tady a nebo tamhle to je. Tamhle je ten les. OK. Takže, když jsme dlouho nebyli. Tamhle je ten les. Tam si čorneme nějaký další auto, jak je tady to hluboký. OK, tam si čorneme další auta a dojedeme tam snad už. Když jsme mohli co? Dvakrát umřít takhle blbě. Jednou, kdy to bylo z nějakého neznámého důvodu a podruhé, že z nějakého neznámého důvodu na mě vystřelí naváděný střel. Dvakrát. Letadlo. Teďka potřebuji auto. A jak jsem ještě daleko? A když jsme se aspoň stali tady přes to, jsme teďka zhruba za půlko. Půlka byla zhruba ta voda. OK. OK, OK, já chci třeba tohle. Chtěl to úplně jedno, jaký auto. A víš, je to malinko seko, ale dobré už. Oh. Ten po mně dech tohle. Dobrý, zavřeli se. Já teďka musím rovně a tam už to koukám, takže OK. Takže rovně. A tam máš doleva. Co tam bude?
driving skill, no. Nevím. Aha. No to zase říkal, že přesto nějak musel dostat. Co můžeme pát, že tam je teda. Já nevím jak jo, já ji tam nevidím zase. Jo, tamhle už ji vidím, v tom křoví. Vítej tam. Panečku, už ji vidím, už ji vidím, už ji vidím. Pojď sem. Wow. Dneska tam to není klasická vrkovnice, to ne? Ukáž, ty budeš testovací králík. Wow. Dobrý, jdeme zpátky. Ukáž, že to mám lidi celkem dost nábojů, vidí? Tak, pojď. Prask. Jo. Nádrž. Další nádrž. Jde mrtvej. To prdá, co to bylo. Ještě, že mám tu zdraví. Počkejte, mohla ten šít. S, O, I, A, M, V. Kam pak běžíme? Nikam. Mám tady ještě to auto, nebo už není? Dobrý, mám ho ještě. No, nemyslím, že dáme tě ještě sklopy. A tam jich zemřelo asi těch lidí víc. Dobrý. Čeká, že tady to už z té mapy můžu smazat. My to už máme. Dobrý, já už jenka mám jezdit. Je tohle parádní. Aha, komu se sem dá vyprojet, takže to se nemusel ani kukám přelizat zeď. Nevím, proč se zabil. Jo, nejmenší tušení. Do toho už začíná hodně, že? Je hala. Kurvička. Je bez toho můj cíl. Palici ustřed. Jo, tak to je dobrý. To je, nemusím vůbec přebíjet tady to. Tak to je parádní tady to. Ej, tak tohle se mi líbí hodně. Máme tu má nádrž? Oh. Nádrž, ústě. Tam jsem si zabil pod. Teď jsem ani čekal, že se jim nádrž. Jsem chtěl tak trošku postrašit a jedou bum. Něco jsi mě chtěl? Počkej, nedaj, o to si zajdu. Pojď, on střílí. Pič. Ty máš hodně trefím. Staneš ještě? Tak už ne. Do palice. Combat. A no, tak nějaká combat shotgun, není klasická. Tak, pojďme, tak tady děláme co? Co je tady to? Nádrž? Podělá by se. To si... No, počkej. Já tu dělám nějaký, já bude pošlu nějaký broky. Co stalo? Já jsem ho trefil?
Tak to tam fakt nechtěl jsem tam, jo. A má adres z druhé strany, aha. Já myslím, že jsem tam z té strany, jak jsem střílel. To jako jsem vůbec neplánoval, že ho trfím. Počkej, jdu na to, ale já jdu tam, když jsem přijel. Když jdeme na druhou stranu, tak mi způsobil menší zmatek. A to se stává. Cyklista. Jsem vždycky udělal nějakou srandovní otočku, počkejte. A teďka jsem to nedovedl, ale většinou ano. Ty utíkáš bez placení? Šmejde. A ty jsi to nepřijal? Aha. Jo, vede, a my za to vystoupili dva. Jo, už mi jde, no počkej, na tohle to kouš. Dobrý, jak jenom běžela jenom. Koupila to. Nechci. Je, to je peněz, to je peněz. Čekaj, ty sanitka? To je taky, myslím, nádrž, ne? Takže asi z druhé strany. Kam běžíš? Kam běžíš a dostal to? To si děláš! Božka. A moje rádeš, no to co? No počkej. No kas pro tebe. Sednu. A nikam nevodil. Říkal jsem, že tam má nádrž. Já tam má viděl tu nádrž. Menší pomsta nikdy neublíží. Brali mi už skoro půlku armoru taky. Tak říkám, menší pomsta neublíží. A já jedu dál. Říkám, že tady nejde tyho, tady nejsou muslimové to. On si za Paříž a za včerejší Brusel, co se odehrál včera ty útoky. Škoda, to nejde. Škoda, škoda, jinak. Jinak už bych ležel na zemi tolik. No vlastně jsou čest tady ty dva útoky. V Bruselu 31 mrtvých zatím. V Paříži před nějak 150 asi těch obětí, no, takže to líbí, takže 180 muslimů už by tady nakležilo na zemi, když by tady byli v této tý hře. Šmejdi. To zakázal. Všechno náboženství, je to jaká velká pitomost, nic jiného. Všechno náboženství zakázat. Hoříte o to nebo co? No tak teďka už určitě bude hoře po týhletí dávce. A je to. Kdo já chodí, že mi půjče auto, ty ne. Ty jako tu umřeš. Vedle, ta druhá šla, ale ta první se trefila. Kampak, kampak.
Hej, jak tohle je dobrá zbraně. Dobře vody z té motorky. Já si dokonce i zapálil. Na jeden zásah. Ty. Počkejte, já nechci takhle sejmout. Já chci takhle sejmout. A jak už nehoří. Možná jenom pro tím ohně. Víš, tak. Začne hořit. Hej, tak to jsem ani nevěděl. Kam jsem to vůbec vystřelil. A koň tam byly dva, to má kaďáku, aha. No, tak už nejsem. Tam ani ta zvánička nepřijde od týhle ty končiny. Jsem. Slouchal celkem zajímavý rádio. Bohužel tu písničku už jo, poslouchal. Chtěl nějakého městečka, se dobře střílí. Nebo takhle přejíždí. Zajímavé, že tady to má nádrž. Když nevidí, jaké to má, není vidět. A jinak to odbouchne prostě klasický způsob. Rokovnici, rozvíjeli tady to auto. Hej, to je ta rychlost. Rychlost třeba byl úplně perfektní. Bum. Všichni. Motorka. Dobrý. Dobrý. Takže tohle způsobá výbuch jednoho nákladňáku. Dvě motorky. Tři osobní auta. Byl spíš takový nějaký nákladní. Počkejte, tady mohla bouchnout. A nevím, kam jsem předtím vystřelil. Ne. O, kdo je fialový? Nepovádný záře? Ta hvězda, jak tam svítí, wow. A ten měsíc. Tak to je hustý. Kolik je půl třetí? Fů, sovka. Kolik máme na to Xiaomi? 38 minut zhruba. Jdem. A uvidíme. Jdeme do nějakého dalšího místa. Týpí. To je normálně týpí. Au. Au. Ši, tak toho jste přejednali. Ty budeš vrážet do auta? No to si já srandu. No počkej, tak to ne. Tak tohle to vůbec nebylo plánovaný jako. A to chci vidět. Chci vidět, co tam se stalo. Sám všechno bouchlo. No kdo to přežil nebo nepřežil. Je nějaký opět tady jsi. No. Já se zase musím dát tam toho, že já už mám půlku. OK. Rukáru. A tady má nádrž, už ji vidím, už ji vidím, už ji vidím. Tak pojď. Tady má asi z druhé strany. Se líbí, jak takhle nich můžu ládovat. Hoří. Hoří, hoří. Takže možná mohu počítat, kolik to potřebuje návoj, už to začne hořet. Je, já mám peněz, já mám peněz. Kdy máš ty nádrž, asi z druhé strany taky, co? Ne. Jej, ty jsi z té motorky. Nemá se jim do rány, nebo nic. Kde? Ani tady. Tady, ne. Ani tady není. Co, pojď. Nádeš mě ukáž tady. Okidoki. Okidoki. Nech to tady ukážu. Ne? Teď jsem ji sejmul. Ne, to jsem sejmul do toho druhého. A ustřelil mu palici. Když tak koukej, tak mám tu nejrychlejší přepravu. Co? Polnout. No, co jak jednou tomu celkově jsme. Pedro jezdil na motorce skoro furt, když hrál GTAčko.
Tak já pojedu. Tak je včas, ale ten škůl nechce spavnout. Je to natočený. Celka dáme do toho města vzadu. Tak mě tam tady zase něco dovede. Když ne, pak se to zase zkrátíme. O, tohle je hustý pohled, počkejte, nahoru. Skoro vůbec to nezatáčí, ale... Jak mám udělat screen? Tohle se mi totiž hrozně líbí. Počkejte, jak já jsem udělal screen takhle normálně přes print screen. Kde to je? Tady. Mám asi náhledák do videa. Je to teďka pěkný. To je teďka pěkný screen. Když to třeba poštu i Zekirovi potom. Když bude chtít. A dobře to zatáčí, ta motorka se jí musí nechat. Čekajte, to město je nějakým nějakým tamhle asi, co? Ne, tady bude. Tam se tady, co stane, ne. Zpátky. Tak asi ne. No, a tak ta motorka skončila. A jestli tam je cesta, sakra, jsem se tak možná mohl plánat minimapu zase. Zase jsem se nekouk. A tam je auto, paráda. Formáři se jistě nebudou zlobit, když jo, tak pro ně mám připravený překvapení. Tak, pojď. Tíčko. Máme natočeno 43, nějak třeba na hodině to ukončíme. Až budu mi natočeno třeba hodinu, uvidím. A moje město, to bych si docela rád jako dostal. To je jenom taková moje touha. Nevím, jestli to vůbec bude. Já mám pocit, že všechny tady ty mosty jsou bohužel uzavřený. A vůbec nevím, jak se přes tu zavírku dostat. No, to říkám. Počkejte, já už asi nevím, jak by to možná mohlo jít. Tak. Aha, nic, no tak tady je a on tím projede, to si děláte prdel. Tak nic, tak tady je pevná zábrana, koukám. Zkusíme se pořádně rozjet, počkejte. Chodí ti normálně můžou, já ne, to není, to je diskriminace. Počkejte takhle. Prdele. No, a ještě to spadne do vody, no to snad ne. Jsi tak OK, tak jdem pryč. A auto se nám bohužel potopí. Ale to vypadá, jsou schody dobré. Jak hluboko? Na šutry, ale docela hluboko. Delfín! To je delfín! A on se mě bojí. No, duha, já jsem úplně zapomněl hlídat tamhle to. Naštěstí tak. Naštěstí jsem to zvládnul, ale... No. Jsou dokonce nějaký člun, takže ten byl schod, to byl člun, ale ten nám taky pomůže. Mám to moc třeba snadněji najít, ten jsou vás. A reptáme tam, že ten je rychlejší, ten napravo. A třeba rychleji najdeme tam vlastně, že já mám pocit, že je tam, ale to už se mi nechce plavat. Jsme teďka právě spadli na vodu. A jo, tam je velký schod, takže moc to dá. Ale co jsme se trošku tím člunem projeli? Já se trošku projedu člunem. Když tam někdo bude, mám taky pro něj překvapko. Enter. Speeder. Když se nějaký člun jmenuje Speeder, tak to asi bude celkem rychlej člun, co? Zkusíme to přeskočit ten ostrůvek. Rychlost na to máme. Hustě.
tak si hlavně taky někdo zkuste. Schody. Hledám schody, tady jsou. Plachetnice. Vidím, že se to dá převrátit. Asi ne, co? Čekaj, kam to jde? Okej, tak... Nahoru? Jde to pálit? Tak já to posouvám, tak asi. Jo, jde to. Jde, kam se napadlo. Bude dobrý, to bude dobrý. Aha, tady na to neuvidím takhle. Nic, tak to musím odpálit tamhle odtud. A i to se dá. Takže speedr nám vybouchnul. Já jsem byl moc naspeedovaný. Hoří, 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 hoří. Už není. Jako musím asi zničit právě loď, ale to je jedno. Tak, a jsme ve městě. Mezi mrakodrapy. Kde mají nádrž? Druhý strany, shit. No ale taky tam pár dávek pošlu. Myslím, že mu propíchnu pneumatiku těma brokama. Takže to je dobrý kámoš. Leze tě na motorce a pak tě nechá. Na pospas. Cože? Ty jsi po mně něco chtěl? Oh, tak to jako do toho, co všechno v dnešním díle uvidíte tady to. Hej, tak to bylo dobrý. No, no, nádrž. A to jsem tam fakt nečekal, že to sejmu. Kolik? Dva. Počkejte. Dva. Dva tady byly. Já to chci, to chci, to chci. Oha, je tak asi ne. Někdo něco? Tady. Ty už mi jde. Ty jsi po mně něco chtěl? O, samopal. A já mám lepší. Ty jsi po mně něco chtěl? Co je? Ty vás tam umí řídit nebo co? No poč, počkej. Je taková to bylo dobře, jak se nic nebo tu nádrž, co? Zdrhavý? A už nezdrhavý, ale radši odsaď vypadnu. Jo, to je peněz, to je peněz. A je ty co s tím furt mají všichni? Ty vole, jsou nějaký genge či co? Nebo jestli to jsou nějaký samozvládní správci spravedlnosti nebo co, já nevím. A už si tady furt po mně někdo jde. Počkejte, hop, bum, super, ne, not good. Někdo po mně zase někdo něco chtěl? Já si myslím, že asi ne, co? Dost lidí tady možná umřelo, ale... Tenhle po mně zase něco chtěl, počkej. Už nechtěl. Už nechce teda spíš. Spíš už nechce. Chtěl, ale už nechce. Na tohle auto já chci. No koukaj nabalit. Víš ne, já tak nikdo. Dobrý, jak to ta tramvaj převracela. A to nechci. Než se tady jasně jdu ukáž. U nás bude hrozně iniciativní. Tak to fakt bylo dobrý, jak se tam sejmu, co? To bylo dobrý, jako. Se mi líbilo, to bylo pěkný. Tady se ukázal můj skill. Který většinou nemám, ale... Občas se mi to takhle povede. To je výhoda, když to dáváte na jednu ránu ty auta. Ještě nádrž sejmu, takový malý prostě čtvereček.
na dost velkou dálku při té jejich rychlosti. No dobrý. Kam tam jako ten na... jako ten náhledňák do toho, nebo ne náhledňák, to je špatný název. Náhledňák už mám miniaturu do videa, to je ten západ slunce. A i když se ten screen nehodnou na půl, tak si to vyscreenuji, tak si vyscreenuji čas videa, tak to je jedno už. Pozor, letím! Aha, myslel, že letím, tak nic. Sorry, kámo. Omyl. Tyhle. Já se tě dívám, to se mi tam fakt nedaří. Oh. Ale nikdo tady není, škoda. Je tady někdo. Pěkně, pěkně, pojďte sem. Rande? Asi ano. Jedna. Druhá. Chtěl mi někdo něco říct? Tu tady hradu lidi. Si děláte srandu, ne? A tam ospoň jste u sebe měli lidi jako. Já chci teďka zkoušet tady to. A to je na prd. Tohle je lepší. A takovou dálku je mrtva. To bylo už tak hodná, že by tady něco dalo. Škoda, že dropuju ty brusa, ty byly dobrý. To se mi moc nelíbí, tam má nádež. Moc se mi nelíbí, bylo to takový snímdivný. Jako bylo celkem rychlý to jo, ale... Nejna. Jaha, rozby. Předtím šla dřív tam vlevo, tak teďka půjde ta vpravo. No to je celkem jedno, stejně umřou obě. Kdo mě to chtěl? Tak tam asi není nádrž, OK. Ukáže mi, že auta je v tom sněhu, je nádrž tady na té straně, takže... A to je tam taky ještě jednu můžu poslat. Chtěl mi někdo něco ještě? Ty jo. Sledujte na tu dálku. Ale tak asi ne, to bych se tam musel domířit. Když jsi zraněný, no tak ti dodělá. Nebudeš se trápit přece. Sem, pojď. Jeden. Jeden druhý. Je řidič tady. A ty vstaneš? Asi ne. Kdyby se tam nahoru někdo bál. Tý sanitce. Tak aby věděl, že měl radši vylíst. I kdyby to stejně koupil, jaká to je jedna. Teďka ještě tvýho kolegu, tak pojď ty šmejde. Jsi chtěl zachraňovat? Ještě to byli muslimové, co? Tak to všichni muslimové, takže vy si to zasloužíte. O, to je peněz, to byl se nějaký zbohlík tady to. Give me this garbage. Jo, to je peněz.
Tyjo, ten má peněz fakt hodně. Tady jsou ještě další. Ten ti ho říct, že je na červenou a on je na zelenou, že to nechám, ale kdyby ho na červenou, tak už ji koupil. Nějaký ty broky. Krbe. Patří ti to. Shit. Na silnici pojď. Kam na silnici? Teď tam myslím, aby nějaký blbej taxikář. Který je zase hrozně iniciativní. Já už mám zase skoro všechny armor pryč, no to je pěkné. Ale most, projedem se po něm. Já mám 57 minut natočí, no. No ale jo, projedem se. Co pať? Oh, hora. Teď bych se tady radši někde uložil. Kde je nějaká možnost uložení? Prachy na to mám, musím si nějaký baráček koupit, tak kde je nějaká? Kde pak nějaký máme? Tady ne. No i tady to je mou Chilliard? Chilliard teda. Počkejte, já se zkusím uložit třeba sem. Čili se vrátíme. A v příštím díle budeme tam zase pokračovat. A to bude pro dnešní díl všechno, jakmile tam dojedu. A tady to má nádrž, výborně. Vím, kam mám střílet ještě. Tady ještě teďka na konci dílu chci tady tohoto zrušit. Tady se ho nezruším dřív. Dobrý, vešel jsem se. Hrozně totiž přichází do smyku. Tak. A to si to dneska uložíme. Prachy na to mám, aby jsem si to koupil. A ještě ne. Napíšu pár písmen a mám to stejně. A sem. A já jsem to asi měl svět, co? A je. Vejdu se tam, vejdu se tam. Tak já jsem myslel, že se trefím mezi ty sloupy. Takže musím teďka svět hnedka, vědu, no to je tady už. Ok. Nehoda. Na dálnici D8. Na pátém kilometru směrem z města. Se stala nehoda. Žádáme všechny, kdo můžou, aby tam přijeli na pomoc. O, teď jsou hustý auta. Wow. Tak, teďka kudy, teďka musíme podle mě rovně. Ano, rovně. A hnedka doleva, OK. Co je to sám? Táme? Co to je? To je velký. To si děláte srandu, ne? OK, tak. Bye? Proč ne? No nic, tak jdeme do dalšího, OK, no. Další je hnedka tady nahoře. Za to zase byla nějaká továrna. A je tam kousíček, tak pojď. Pojď. Ne, já myslím, že to tam dá někde vstoupit. Když jsem se s tím rychle střílel. Tam je další potom, když tak někde. Kde je tady? No tady, v tom hotelu, ne? Vlastně. Hotel, já si můžu koupit hotel? Wow, tady je velký. Nemůžu? Tyhle, tak mě teďka řekněte, jako kam mám jet. Těch možností je tady spousta, ale tady všechno daleko, ale chtěl něco tady v té čtvrti. No který je nejblíž teďka, počkejte, tady ten se zkusíme pát, co to je, že to jsem byl něco ohromného. Tak jo, ten by možná mohl jít, tak pojď. Takže bereme ta ještě poslední. Nebo už na to kašlu, co to je? Dobrý bůh, co? No tak se ještě doplníme HPčka. Tak OK. Dáme milion? Nedáme. Jo, máme ho.
Milion... 4269 dolarů. Ale to byl nějaký malý baráček, ten už by možná mohl jít jako. Snad to půjde. No počkej, zase nejdřív skočím pát ještě sem. Tady něco bylo, pokud se nepletu. Tak jsem se, když zajdeme podívat na tom, však dojedeme. Co to je tady? Kde to je? Jak bych u toho měl být? Možná to je tady z té strany. Jasně. No, tak ten by taky nejde, šel. Takže jdeme zase dolů. A jdeme teďka rovně už jenom. Jo. No na to mám. Dostane však si nějaký cheatnu ještě. Já držím tohle z té strany, jo. OK. Tak jdeme hledat. Proč je tady všechno tak velký? To taky nepůjde určitě, já už to vidím. No jasně, ty vole. Velký, velký, to je všechno velký. Už já tady ta farma někde, co tam je? Pejde se kolik tady prostě je, už já nemůžu nic. Třeba tady zkusíme. Ach, a to je zase přes celý. No nic, tak musíme teďka se napojit tady na dálnici, tak pojď. Tady na to. Šmarja, tady se bude potrvávat celou dobu. A nic, při první příležitosti to koupí. Pat sem. Už mě štveš. Už mě štveš. Rokádu. Jaj. Tak to jsem nechtěl, sakra. Aha, to by se pomstím. Islamisto. Hm, díky. Paráda, pojďte, co tady máme. Ne, už zase. Prda. Kam jedeš? Jebe mu tvého trofima, on jede. Třeba auto, nové takhle já půjčím auto za cenu svého života. Díky. Šmejde, tak si ho nech teda. Tak si ho nech. Tam mě budeš troubit? Je, to je ta otočka, o který jsem mluvil, takže já musím zapsat dozadu střílet jasně. Tak pojď. Jej, to je nějaký rychlý tady to. Ne. Stále srandu. Špejde. Pár jsem jich tam poslal. Ale jsi pamatoval, že se mi nemáš být proti sněmu. Ale musíme tudy teďka. Shit! To chtěl pěkně rozjet z toho kopce. Počkej, vlastně musíme se tady nějak dostat nahoru, co? Já chci něco jiného, to ani nebaví. To mě vadí. Chci něco jiného, počkejte. OK, jajka, co tady bude? Ty třeba. Chtěl mi někdo něco ještě? Chtěl jo? Koukám, že tady takovýhle gang jo.
Počkej, já myslím, že jak musím stát na druhou stranu, protože koukám, že to je zase přes vodu. Kam mě vadí. Nejkarky, jak se mám přesto dostat, že jo? Počkej, tady vlastně je přístav a tady byly někde lodě, ne? Pokud se nepletu, tak by to nikdy měly být lodě, jasně, loď. Že cíl je jasný teďkon. Dobré. Já nějak se zvedá hladina, nezdá se vám. To je možná můj problém. Jak se nám zdouvá moře. Když máte pomalý. Ještě nic ke všemu v takových vlnách. Tak tady přilezíme ke břehu, co se to zrušíme. A je to někde tamhle tím směrem, OK. Začni hořet. Koně byl za kolik nábojů. A už to kouřilo se mi zdálo, jasně. Dobře, tak já jsem si můj ty motorkáře, no pěkně. Výbuch lodi, sejmul ty motorkáře, no dobře. Co jsem chtěl teďka? Auto. Auto. Chci auto. Nečím tak blbě. Myslím, že to koupá jeho pneumatika. Prdele, to je s tím vyhnul. Ale tam ten bouchnu vzadu. Dobrý, já ještě vybouchnu. Umřel jsi? Umřel jsi. Ale já se potřebuji dostat k tomu baráku. Ok, já jsem si budu muset spokojit s tebou, tak pojď sem. To musím spokojit, tak pojď, dej mi to. Sanchez nějaký. Má takový docela iritující zvuk. Tak pojď Sanchezi. A teďka stříhneme přes to. Teďka tady to stříhneme takhle. Jde. Proto jsme za to dostali nějaký bonus. A teďka rohně už jenom. OK. Teda to jsme se pěkně zdáli od toho, kdy jsme byli předtím. Šit, ne. OK, jako jsme na místě. A je to? To si mi řeknete, že si nemůžu koupit ani tohle. Prdá už. Ale teďka řekněte, co tady můžu jako. A nic tak. Co se dá dělat? Šel mi někdo auto. Už nechci motorku, už si auto. Prostě. Tadyka to bude docela dálka, kam pojedeme.
Ej. No počkej, tak za to, to koupíš. Vypíkujem, budu se sejítač. Ježiš, mám tady pomalý. Tam pojedu ještě hodinu. Takový mám natočil, no hodinu a čtvrt, no to je pak dobrý. Já se to jde teďka tu cestu, no ale přetáčet, jestli to se. Může ještě něco přihodit. No co byste tím přetočením přešli, já nevím. Já si myslím, že teďka musím vrátit ještě na to základní, teďka musím ještě se nějak dostat přes vodu. No ještě už si, jsem se možná měl nechat, jsem se možná měl vrátit pro loď. Tak já se to ještě přetočí. A tady někde ta základna potom, když tam vidím to velký oko. Big Eye, se to jmenuje v originále. Ok, tak jdeme. Jsem bude tady skrz vesničku. Jako samozřejmě, když jsem tady tu hru potom vypnul, tak se mi to neuloží a všechno, co jsme tady teďka získali, třeba ta brokovnice byla v háji. Když teďka už někde ji získá, no tak ale přece jenom. A dobře, jak my se možná přes tu vodu ještě dostaneme. Chybu, že tady to půjde koupit. Ok, já se dostřihnu a to nebudu přece jezdit poctivě. No, ale se mi to neoplatilo. Tak musíme tady doprava a my se musíme teďka nějak dostat tam až. To bude už ještě. To je taky takový zvuk tohleto, toho motoru. Ne? Když jsem to dostával spod kontroly, to auto. Kam se nešukuje, je to vlastně jednodušší, ještě už asi do tudy, co? Aha, takže s tím autem jsem se bavil. Já to zkusím říct, kde to je takový nejužší, což je asi tady, co? Nikdy už to asi moc užší nebude. Tady to moc hluboko nejde. Já to tam teďka doplavu, teď si dokonně přetočte, to bude nutný plavání akorát. A doufám, že tam je potom naproti hnedka silnic. Jo, to je daleko. Dobré. Okamžitě jsme tady teda. Máme tady silnici, to je aspoň dobrý. A tady si vezmeme. Třeba tohle vědám, to už je ten zvuk iritoval. Tak, pojď. Teď to otočíme teda. Co dělat, to dotočím někdy jindy, tak jo.